Pořád mě udivuje, že někteří pořád neví, co znamená, když má pes žluté vodítko, obojek nebo pásek na vodítku. Ať už je to pes ve výcviku, hádající fena nebo třeba jakkoliv agresivní pes, znamená to, že se k němu nemáte přibližovat a jakkoliv ho obtěžovat nebo hladit. Takže prosím, když uvidíte venku psa, který má jakýkoliv žlutý prvek, nesahejte na něho, nepřibližujte se k němu a hlavně se neptejte majitelů, jestli si ho nemůžete pohladit, protože to popravdě lidi akorát naštve. Ať už je to z důvodu, že ten majitel má rád žlutou, nebo prostě nechce, ať si na toho psa šaháte. Chovejte se prosím k lidem s respektem a nechte psy si jít svou cestou, pokud mají na sobě nějaký žlutý prvek. Tak doufám, že teď už to všichni víte, budete to dodržovat a i když na sobě pes nemá žlutý prvek, radši se vždycky zeptejte majitele, jestli se ho můžete pohladit, nebo jestli můžou přijít do kontaktu s cizím psem. A když to už víte, tak se k sobě chovejte slušně, i když pes nemá žlutý prvek. Ahoj!